Ashokan Forever. To je skladba, o který lidi tvrdí, že je to lidovka, že je to stará věc. 18 nějaký zrovný, kde pak nikdo nemá pravdu. Napsal to jeden pán pro dokumentární film v roce 1989, ale tak je to krásná věc, že to zlidovělo a opravdu se to hraje jako úplně klasická věc. Dokonce to natočila snad ty Asonance soubor jako starou nějakou irskou nebo skotskou věc. Mílej se všichni prostě, je to skutečně úplně s autorem písnička. A my teď to zahrajeme s vámi, teda pokusíme si hromady. Hrajeme ji poprvé spolu na pódiu. Jeden. Světová premiéra. Světová premiéra, světová pro nás dva. No, to je pravda. Thank you.